Čau ty lidi, zdraví vás Sahir, právě se nacházíme na Fluxu v Brně, v parkourovém parku a dneska si ukážeme jak na two-hander, jdeme na to. Two-hander je nejjednodušší přeskoková technika. Začneme správným uchopem. Správný uchop by měl být na šířku ramen, s tím, že byste se měli podpírat palcem, využít palec k lepšímu balancu a k lepšímu uchytu. Je to z bezpečnostního hlediska, aby se vám nestalo, že vám ruka takhle podjede. Jakmile máme jistotu, že jsme se správně chytnuli zábradlí, tak naše nohy vymrštíme do strany. V letové fázi držíme celé naše těžiště na rukách a proto je nesmírně důležitý se držet tyčky pevně. U dopadu se nesnažíme stáčet do boku, naopak snažíme se jít neustále rovně. Tuto techniku trénujte na obě dvě strany. Přeju hodně štěstí a sledujte, sdílejte, lajkujte, dejte mi nějakou zpětnou vazbu.